Zdravím vás u nového hrnku. Jmenuji se Anička Šuma a dneska si s vámi budu povídat hlavně o Home Office. Takže vy, kdo práci z domova řešíte, nastražte uši. Magnézia zveřejnila výsledky výzkumu na téma, jak bylo Čechům na Home Office. Jedno číslo vás možná překvapí. Až 31 lidí uvedlo, že se doma cítí víc v klidu než v práci. Nejsou ve stresu a kolegové jim nechybí. Co to znamená? Hlavně to, že pro některé zaměstnance bude návrat do práce těžší a do osobních setkání se budou muset nutit. Usnadněte jim to a netlačte na ně. Sami si klidem zase najdou cestu. Musí se k ní ale dostat postupně. Víte, jaký nešvar se během pandemie rozmohl? Ve firmách se začalo zdát, že kdo není online, nepracuje. Zelená tečka ujména přitom nijak nezaručuje, že je zaměstnanec produktivní. Spoustu lidí neustále zprávy od práce naopak odvádějí a proto se snaží být offline, co to jde. Ujistěte své lidi, že je v pořádku mít doma vlastní pracovní tempo. Nestresujte je tím, že musí být pořád na napříjmu. Když jim prokážete důvěru, vrátí vám to dobře odvedenou prací. Ruku na srdce. Kolikrát jste se ve zprávách kolegům omlouvali za to, že odepisujete pozdě? Podle Maxe Frenzela, autora knihy Time Off, byste s tím měli přestat. Jasně, když je v práci neodkladný problém, který týden ignorujete, je to něco jiného. Občas je ale fajn dopřát si na odpověď dost času. O to kvalitnější a efektivnější pak vaše odpověď nebo řešení bude. Zkusme to všichni. Nebude to sice jednoduché, ale třeba tak ze sebe schodíme tlak, že je nutné na všechno odpovídat hned. A když už jsme u těch zpráv kolegům, víte, které typy e-mailů jsou nejotravnější? My ano. Sesumírovali jsme vám je do pěti základních typů a v článku na LMC magazínu vám poradíme, jak se jim vyhnout. Mrkněte se! Těším se na vás zase příště. Naslyšenou!